Poďte tady. Jaká byla výprava? Stůjte, jaká byla výprava? Já jsem mezi tím, co jste byli pryč. Běžte dál. Zajal na zhruba. Jenom opatrně, nechoďte k němu moc blízko. Ještě pořád se chce dostat z dvůch pol. Na zhruba, schoj se. Já bych se ho bál. Jak vyskočí, sever tě ani neví jak. Když se nebojte, pěknu. Tak. Já jsem dětlý. Nechte ho, běžte dál. Ticho. Teďka, v téhle chvíli, když jste zvládli výpravu, běžte si umýt ruce a chystat se na večeři. Můžete jít rovnou. A opatrně, až neskočí. Pojďte, honem.